Ahoj, Broňa, Skyrim, jsem tady v Hack's Readout v rámci získání domu v Markartu. Someone live among the dead? Hotovo? Hotovo! Au, toto bude bolet. Ani ne. Quicksilver nepotřebuju. Za kolik se prodává? Za 25. A další Briarheart. To byly dva. Jsem ani nečekal, že tu budou ty pouč. Já to jsem vlastně tady. Jsem ani nečekal, že tu budou ty dveře. Hanging Moss, nikde žádnej. Hanging Moss, jedenkrát. Nevedem. That simple. It treats my people with force. I'm impressed. Force one usually makes short work of mercenaries. But you took care of them. Here is your reward. Thank you.
I do, a personal matter. My father died trying to negotiate the Force One, back when that was possible. They took his shield to those hard-graven beasts they consort with. I need you to bring it home where it belongs. Okay. I warn you, it's dangerous work. No man of mine has ever faced a Hargraven and lived. I'll understand if you decline. No, I won't. Divines, watch over me. I need the back shield stop. Good. Be careful. Stupid dog. Wizard! Samozřejmě vyložit, jak jinak. I need to ask you to stop. Good. Glad you straightened that out. I trust you're not planning any trouble. Me? No. What can I do for you, friend? Never. Honor to you, my thane. Zase ten úklid trval trošičku díl, uznávám. Tak, a jdem dál. I cannot fast travel from this location.
Takže to je tuším, že poslední úkol, který musím pro Igmunda udělat, aby mě dal dům v Markartu. Samozřejmě i v Markartu je potřeba být známej a udělat pár questů po Markartu, ale já mám pocit, že jsem udělal už dostatek. Úplně na začátku jsem vlastně pro Benninga udělal tu donášku psa, pro jídla pro psy, pro Batelu jsem udělal donášku, Endinovi jsem pomohl, teď jsem pomohl i Jarlovi v Markartu, snad to bude dost. Pať. Kolik mám teďka vlastně s plnou na Grondu? 465. Mám plnou výbavu. Forsworni, ale uvidíme, jestli to zvládnu. Tamhle je zrovna jeden venku, tak... To bylo se sníkem, takže nebylo zas potřeba třikrát... A nebylo zas potřeba mít tak velký bonusy na lukostřelbu. Nebo je v Blindcliff Redoubt? Blindcliff Cave. Se bude v Blind Cliffu. You can't fast travel. Jako by se nekomililo. Nothing.
to se stará náhal. Still in combat. Odkud to šlo? Jo, samozřejmě tady jsem se objevil tam, kde jsem byl, nahoře, na skále, ale můžu si konečně tady otevřít ty průchody. Takže se můžu dostat dál. A předtím jsem vlastně tyhle průchody otevřený neměl, všechno to bylo zavřený, teď jsou konečně otevřený, takže se můžu dostat dál. Zvenku se sem prostě nedostanete, viditelně. Já na to furt zapomínám, já už jsem samozřejmě tohle dělal několikrát. A neustále na to zapomínám. Tady už jsem byl, ale nemohl jsem se dostat odsud ven. Nebo mohl? Ach, chaos a bezvládí. Milka! To je hák Milka, který jiná hák Petra. Wring her neck, pluck her eyes. Take my prize staff. I just want my tower back. Tak uděláme cliffhanger. Tak jo. Co vás to? V příštím díle budu pokračovat. Broňa se loučí, zatím ahoj.